Dobrý den, vítejte na serveru mobilizujeme.cz. V tomto videu se podíváme na funkci dvou SIM karet u Samsungu Galaxy S Duos. Jak už jsem zmínil v předchozím videu, SIM karty se vkládají pod zadní kryt do dvoupatrového slotu. My už jsme si zde SIM karty vložili. Po jejich vložení musíte telefon restartovat, aby poznal a přihlásil se do sítě. Pojďme si ukázat, jak to tady funguje. Telefon disponuje aktivním duálním režimem, což znamená, že obě SIM karty jsou současně napřímo. Prozvoníme si nejdříve první SIM kartu. A vidíte, že to funguje a to samý uděláme i s druhou. Vidíte, že každá SIM karta má své vlastní vyzvánění a zde pak ikonku hovor si odmítneme a podíváme se dál. Pokud hovoříte na jedné SIM kartě, automaticky jste nedostupní na druhé a volajícímu se oznámí, že právě hovoříte. Není také problém si hovory různě přesměrovávat na druhé SIM karty a tak dále. To vše si nastavíte v nastavení a v kolonce správce SIM karet. Zde si můžete vybrat SIM kartu, která bude používána pro data, pak zapnout režim duální režim a nebo změnit ikonku SIM karty a název. Mezi SIM kartami si pak můžete také přepínat v notifikační liště a ještě si ukážeme aplikaci telefon. Pokud vytočíte nějaké číslo, pomocí těchto dvou tlačítek si můžete vybrat, z jaké SIM karty budete volat. To samé se odehrává v aplikaci Zprávy, kde máte dvě tlačítka pro odesílání. To je, myslím, velmi praktické a usnadňuje to celé fungování tohoto telefonu. To by asi jako taková krátká ukázka funkce Dual SIM u Samsungu Galaxy S Duos stačilo a více se dozvíte v naší recenzi na mobilizujeme.cz.